napíšu si to teda pro tebe 59020, tak jsem se dohrabal do 20. Josef Otto 70, Emil David, jestli mi dáš teda report, lokátor, samozřejmě vím. Ano, samozřejmě dám ti a pak mi ještě řekni pro jakou je to aktivitu. Tak tady je OK1 Ivan Emil Ivan 59001, spojení v tomto, a Josef Otto 70 NL4 70 ET, to mi ještě řekni a pak mi ještě řekni mikrofon. Jo, takže OK1 IE, OK1 KZ, no takže jsi asi členem Českého radioklubu, asi tady vezmu, já ti k tomu moc neřeknu, je to víceméně to, že za účast a byť kontrolní deník mám 100 bodíků do OK maratonu, je to tady v kalendáři, teď v jedničce letošního roku, 6. až 7. od 14.00 do 14.00, takže do 16 hodin, je to 24-hodinový závod, psáno tady 144 MHz a vyšší, takže všechny asi pásma a je to DARC UKV QRP Contest, takže tam jenom dávám bodíky a když pošlu deník, tak jenom pro kontrolu mikrofon na tebe.